Prostě sezona dopadla tak, jak měla. A k tomu nám dopomáhají Bůh a Ježíšek, který je tady, co bydu. Tak díky všem hoši a na zdravíčku. Stojíme se, když může bez nohy stát. Děkuji. Děkuji. Já jsem předtím ještě otvíral. Hele, líp to taky ani Jirko. Pan Berko, můžeme ještě jednu skleničku. Líp to taky ani příště do večerní večeře neřekneš se v pondělí. Ty tady, ty jo. Nazdar, Berky, čau, kilo. Děkuji. A ještě jedna bude nějaká. Ty vole, to je sestavička. Bez vás. Kdyby ho slova. Tak kdo vyhráte? Bez vás. To je strašně. budou všichni. Hele, uvidíš, kdo bude mít v lednu nový kopačky, no. Takhle. Já bych měl taky, ty vole. Tak ještě ne. Já jsem tam taky pouštěl předposledně ty góly, ty vole, jak na běžícím pásu, ty vole. Takže chlapci, ještě jednou. Znovu to samé. Bez vás by to nedokázal. Někteří jste měli nějaké úkoly, útočníci, splnili jste program. Takže ještě tomu Ježíšku trošičku. Před co? Jo. Vánoce jsou Kluci. před náma. Ano, měli jsme nachystaný dárky pro Jirku Big Maca. Dneska měl být konec vlastně jako celý jako země koule. Naštěstí se díky vám Přesně tak, přesně tak. vykopali jste mi to. Já bych to sám líp nevykopal. Chlapci, mám vás rád. Je, tam bude můj. Mám vás rád. Ještě? Berky, tady ještě. Sobě jak nějaký. Jo, já to Mě trošku přičává, málo. Tak král je mrtev, ať je král, vole! svět je u konce a čest. Neukazujte Randovi to video, že je mrtvej. Hezký. Ale my dva starší si tady rozumíme, že... Berky, ty mě seš náš nebo čí seš, vole? Díky kluci, díky. Váďu. Kovíčko, ahoj. Váďu. Ty odjíždíš, Vlado střihá. Pojď, Přebíráš na to? Víš to někdo? Můžeš stříhat všechno, tak čásové. ale ty jsi velký čas. Ne, hezký Vánoce, ahoj. Mail jste mi poslali. Jak by řekl to? Čámno jsem jako do hůzna. Nádhera. Se nekoukáš do očí. A mě se kouká. Když jsi heterák, tak se nekouká, že jo? Jo, děkuji. Prostě heterákům se nekouká, no. Kapitán. Trojnásobný kapitán to vykopal. Pardon, jaký je vepřovej? Jsi takový buzerant. Jenom si už necháš. Jerry, vepřovej, jo. Pardon, můžeme si vás vyfotit, jenom vy jste tady novej, že jo? Říkal Moucha, že je vepřovej. To je normálně, Honza je vyšší. To je neuvěřitelné. Čočkák, odpři čočku. Přijde Honza, že bychom si dali způsob. Nepřijde. To byl, ne? Nebyl Bolka, ne? On tady byl Moucha. Chvíli. Byl tady, no. Ne. Šli jsme. Jste čočku někdo?